Zase, Frankenstein, teď se mnou je Frank. Frank. No, dneska si zahrajeme legrační hry na světě. Parodie. Ale nejsme parodanti, jo, to asi ze mě srandu. Co? Nevím, moje S70. Navšímej si. Ale máme mouse 313, legendární kamufláž. Hele kámo, jak jsme vyletěli takhle. Já jsem úplně... Ale bacha. Já si myslím, jak... Jen aby jsme nejeli tudy, to byl nejlepší. Tam tak rychle vyskočím. Jo, vyskočím teď. Protože tady je panzer a pod náma ještě k tomu je... No, teda S70. My se dokončíme. Do prčic! Jedu za tebou prostě, kámo, jo? Ok, tak je to za mnou. Tak to může, jo? Vyhrajeme to, přežijeme to spolu. Dostal to. Ne. Pomstí mě. Díky. Já jsem to nebyl, to byl mouse. Jo, poděkuju Mause, jo? Hezky pěkně. Ale přežil jsem to, nebo kolik jsem dostal. Dobrý. Já jsem na tím. Jo. Vem si toho, ne, nech si to. Vem si Amerikáno. America. Počkej, já jsem za nejlepšího, dobře. Jo, dáme na to. Ty vogo, já už. Hele, budeš snajpovat? Možná. Já teď. Ale, máme dobrý tým. Jo, máme Grill 15. My máme hold v týmu. Jo, my máme... Jo, tak to dáme. Co to má znamenat? Já si myslím, že dělám Jak on může porazit? Au. Yes, vyhrál. Au. Jasně. Mouse versus něco. A E75. Ano. Tak těším se narazit, kámo. Jdeme na ně. A neptej se, proč mám podobně jazyky. Cokoliv. Ty jeď dozadu a já narazím. Teď máme dozadu. Jedu rychle. Jedu. Je tam? Já jsem letěl. Bacha! Za ním. Já nemůžu. Já mám 30 skoků. Takhle nauč se. Ale nemůžu. Ty vogo, jak mu mohli dát? Tak jdi za ní. Já nemůžu za to. Já musím zničit grotě. No tak to asi zemřu. To mi asi jasný. Těším se, až se pomstím. Tak jdeme na to, bráško, jo? Jo, máme lepší týmy. No, máme dvakrát to já jsem. Jo, sorry. Oni mají taky. Nevím, mají škorpion. No mám problém. Já čekal karmu. Já jsem to nechtěl na spát. To by nic nebylo tak. Bacha. Nevadí. Dobrý. Dobrý, jedem. Hoši, zaútočte. Au. On mi trefil někam. Hezky. Dobrá, jeď. A snažíme zničit všechny, jasně. A teď jeď rychle. Zítra si zahrajeme taky, jo?
Jeď, zaútoč. Jak? Jak? Já chci taky zhejbnout. Co je to za Ohio svět? Ohio. Nenáby. No, dobrý. Jo, dobře ty. Takže jsme, dobrá zpráva, takže máme 3 kamarády. 2. 3, jako ty a já. Ty a já a on. Těším se, až to vyhrajeme. Ale kam předtím ty minulé jízde? To jsem měl jaký? Je se mnou ale Amerikáno. Jo, Amerika, jeď. Já jsem rychlejší, jedu takhle. Kronos! Au! Au! Hej, kámo, tak to je cheatery. Dobrý, kámo. Jo. Máte to zabil sám? No, dobrý. Mám legendární kamufláž. To byl dobrý docela. Já docela hodně. Jo. Jak se on se vyvraždil, já zapomněl natočit do prčic. Tak to toč teďka. Jo, točím. Neboj se, brácho. No, tak. No, nazdar, tak to prohrajeme. Tak jo, jdeme na to. A zítra možná natočíme 3 hoďky. Jo, brzy. Jeď, bráško, neboj se. Jo, hele. No, to je mau... Maus... Co? Mau? Mau 5 tank? Co to má znamenat? Není to ten legiston? No. Hele, jede Maus, tak to je to v háji, kámoš. Koukej, jak si dělá. Dostal, no asi dostal průšvih. Ale je to nějaký jiný, ale je mi podobný. Má nějaký divný dělo. Jo. Vydrž. Bro, pomož mi. Jo. My potřebujeme tady stát ten mau 5 tank, ten pomohl. Jak to je takový? Jo, jedu. Spíš letíš. To je cheaty, kámo. Hej. Hele, bacha. Pojď, rychle. Čekej. Sleduj. Tak to se mi No. Bacha. Pozor, zezadu, to stangla. Dobře, ty. Pozor, mouse. Zdrhej. To nedáš. Pojď. Ty vogo. Když pomíl, tak. Českým zněním. Českým zněním. YouTuber Frankenstein. Frank. Dokonce. Hudba. Frankenstein. Frank. Věruju českým zněním. Fortnite Blitz začalo hrát teďka dlouho. Začali jsme dlouho hrát až do konce. Tak užijte si to. Naschledanou.